Příchod Romů do střední a západní Evropy je zahalen mlhou. Prokazatelné jsou teprve zápisy z kronik začátku 15. století. Hovoří o větších či menších skupinách Cikánů, Tatarů, případně Egypťanů, jak nám tehdy říkali. Francouzské, německé či holandské kroniky popisují v podstatě vždy stejný příběh. Přišla skupina lidí tmavé pleti, její předák si říkal vévoda nebo hrabě. Pocestní prosili o stravu, ubytování a říkali, že pocházejí z Egypta, případně z Malého Egypta. Vyprávěli historku, že jejich předkové načas odpadli od křesťanské víry a za tento hřích jim bylo jako pokání uloženo putovat světem po 7 let, případně pořád. Byla to sice lež, ale geniální. Bezmála po 2 století otevírala brány měst a srdce a peněženky měšťanů. Povinností řádného křesťana totiž bylo pomáhat kajícníkům na jejich pouti. Tvrzení, že pocházíme z Malého Egypta, lze naštěstí věrohodně vysvětlit. V jižním Řecku leží přístav, který se ve středověku nazýval Modon. Za městem je hora, které se říkalo Malý Egypt, na jejímž úpatí bývala velká cikánská kolonie. Nejspíš proto nám mnohde v Evropě říkali Egypťané. I anglické slovo gypsy, cikán, pochází od slova Egypťan. Tohle je také část naší nedávné historie. Tento plakát oznamuje dražbu cikánských otroků dne 8. května 1852 ve Valašsku v Rumunsku. Otroctví tam bylo definitivně zrušeno až v roce 1864.